Cetinská Masarykova veřejná knihovna připravila novinku pro své čtenáře a návštěvníky v podobě rozšíření výpuční doby, a to nejen v některých odděleních knihovny na dolním náměstí, ale i v turistickém informačním centru to bude nově ve všední dny otevřeno už od 8 hodin. Doposud bylo pouze ve středy od 8 hodin, takže teď bude pondělí až pátek od 8 do 18 hodin zpřístupněno uživatelům, návštěvníkům města. Další změna se týká sobot, protože nově otevíráme v soboty i K-klub. Prozatím bylo otevřeno v sobotu pouze turistické informační centrum a centrální půjčovna tady na Dolním náměstí od 9 hodin do 12 a nově k tomu přibyde právě tady tento prostor k -klub od 9 do 12 hodin i v soboty. Knihovna se otevřením K-klubu i v sobotu chce ještě víc přiblížit mladým čtenářům a rodinám s dětmi, pro které je sobotní návštěva knihovny lákavou možností, jak strávit společně čas. Dosud jsme měli otevřenou jenom centrální půjčovnu a tam můžou jenom čtenáři a navíc tam není dětský fond, nic. To znamená, že ten K-klub, který má audioknihy, který má CDčka, který má komiksový koutek, který má prostě i prostor pro nečtenáře, tady může i široká veřejnost, nejenom ti, co mají registrační průkazku, tak z tohoto důvodu jsme se rozhodli otevřít tu sobotu od 9 do 12 i ten K-klub. Turistické a informační centrum nabízí své služby nejen lidem ze Vsetína, určené je hlavně návštěvníkům a turistům, kteří do města přijíždí. Turistické informační centrum je sice už od roku 2006 vlastně pod knihovnou, ale přece jenom je určeno někomu trošku jinému, návštěvníkům v Setina i širšímu okolí v Setina, anebo Valašsku obecně. A tam nám přišlo úplně logické, že otvírací doba o 10 hodin není úplně ideální, takže proto z tohoto důvodu jsme se rozhodli otevřít to turistické informační centrum už od 8 hodin. Změny otevírací doby Masarykovy veřejné knihovny a informačního turistického centra začnou platit od 1. června 2019. Všechny změny otevírací doby najdou zájemci také na webu knihovny.